Vlakům odpožděním vlaku. Vlak Eurocity číslo 259 linky S5 do Praze České dráhy ze stanice Berlín Hauptbahnhof s příjezdem 5 hodin 24 minut bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 259 service EX5 operated by Chester Drahi from Berlin Hauptbahnhof arriving at 05:24 is delayed by 25 minutes. The delay may change. Vlak Eurocity číslo 259 linky S5 do Praze České dráhy ze stanice Berlín Hauptbahnhof s příjezdem 5 hodin 24 minut přijede k nástupišti číslo 4. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1020 do Praze Regiojet ze stanice ČOP přijezdem 5 hodin 46 minut bude o 120 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů do Praze. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1020 operated by RegioJet from Chop arriving at 05:46 is delayed by 120 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 876 linky R19 do Praze České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 6 hodin 10 minut bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 898 linky R18 do Praze České dráhy ze stanice Přerov s příjezdem 6 hodin 34 minut bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 9501 linky S3 do Praze České dráhy ze stanice Všetaty s příjezdem 6 hodin 20 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 876 linky R19 do Praze České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 6 hodin 10 minut bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1022 do Praze Regiojet ze stanice Přemyšl-Volny s příjezdem 6 hodin 37 minut bude o 240 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1022 operated by RegioJet from Přemyšl-Volny arriving at 06:37 is delayed by 240 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 952 linky L10 do Praze České dráhy ze stanice Hradec Králové hlavní nádraží s příjezdem 6 hodin 43 minut bude o 10 minut opožděn.
Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Drží číslo 876 linky R19 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 6 hodin 10 minut přijede k nástupišti číslo 2 jižní část. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 998 linky X2 dopravce České dráhy ze stanice Pardubice hlavní nádraží s příjezdem 7 hodin 3 minuty bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 898 linky R18 dopravce České dráhy ze stanice Přerov s příjezdem 6 hodin 34 minut bude o 45 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1020 dopravce RegioJet ze stanice Čok s příjezdem 5 hodin 46 minut bude o 240 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1020 operated by RegioJet from Chop arriving at 0546 is delayed by 240 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 1250 dopravce Leo Express ze stanice Košice s příjezdem 7 hodin 28 minut bude o 150 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please, delay announcement. The train LE number 1250 operated by Leo Express from Košice arriving at 0728 is delayed by 158 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 934 linky R10 dopravce České dráhy ze stanice Trutnov hlavní nádraží s příjezdem 7 hodin 43 minut bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Rychlík číslo 885 linky R18 dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Uherské Hradiště a Luhačovice s odjezdem 7 hodin 3 minuty odjede od nástupiště číslo 3 severní část. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Euroline číslo 442 dopravce České dráhy ze stanice Mumené s příjezdem 7 hodin 48 minut bude o 180 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please, delay announcement. The Euronext train number 442, operated by České dráhy from Kumene, arriving at 0748, is delayed by 188 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1020, dopravce RegioJet ze stanice Čok. Příjezdem 5 hodin 46 minut bude o 300 minut opuštěn.
opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Attention please. Delay announcement. The train RJ number 1020 operated by RegioJet from Chop arriving at 0546 is delayed by 300 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1022 dopravce RegioJet ze stanice Přemyšl-Vůvny s příjezdem 6 hodin 37 minut bude o 300 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1022 operated by RegioJet from Přemyšl-Vůvny arriving at 0637 is delayed by 300 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 1250 dopravce Leo Express ze stanice Ošice s příjezdem 7 hodin 28 minut bude o 300 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please. Delay announcement. The train LE number 1250 operated by Leo Express from Košice arriving at 0728 is delayed by 300 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Euronine číslo 442 dopravce České dráhy ze stanice Umené s příjezdem 7 hodin 48 minut bude o 240 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please. Delay announcement. The Euronice train number 442 operated by České dráhy from Umeå arriving at 0748 is delayed by 240 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 576 linky X3 dopravce České dráhy ze stanice Břeclav s příjezdem 8 hodin 13 minut bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please. Delay announcement. The intercity train number 576 service EX3 operated by České dráhy from Břeclav arriving at 0813 is delayed by 25 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 1141 linky R21 dopravce Arriva ze stanice Turno s příjezdem v 8 hodin 32 minut bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 576 linky X3 dopravce České dráhy ze stanice Břeclav s příjezdem 8 hodin 13 minut bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please. Delay announcement. The intercity train number 576 service EX3 operated by České dráhy from Břeclav arriving at 0813 is delayed by 35 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 520 linky X2 dopravce
trakce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem v 8 hodin 40 minut bude o 180 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please, delay announcement. The intercity train number 520 service EX2 operated by České dráhy to Praha Vršovice departing at 08:40 is delayed by 180 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 576 linky X3 dopravce České dráhy ze stanice Břeclav s příjezdem v 8 hodin 13 minut bude o 45 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please, delay announcement. The intercity train number 576 service EX3 operated by České dráhy from Břeclav arriving at 08:13 is delayed by 45 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1042 dopravce Regiojet ze stanice Brno hlavní nádraží s příjezdem v 8 hodin 37 minut bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1042 operated by Regiojet from Brno hlavní nádraží arriving at 08:37 is delayed by 20 minutes. The delay may change. Prosím pozor, vlak LE číslo 1250 dopravce Leo Express ze stanice Košice příjezdem 7 hodin 28 minut. Z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek nejede. Osobní, prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 894 linky R18 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem v 9 hodin 10 minut bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Prosím pozor, vlak Supercity číslo 516 dopravce České dráhy ze stanice Bohumín s příjezdem v 8 hodin 19 minut z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek nejede. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 677 linky R20 dopravce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží s příjezdem v 9 hodin 12 minut bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1020 dopravce Regiojet ze stanice Čok s příjezdem 5 hodin 46 minut bude o 420 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1020 operated by Regiojet from Chop arriving at 05:46 is delayed by 420 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1022 dopravce Regiojet ze stanice Přemyšl-Volny s příjezdem 6 hodin 37 minut bude o 480 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please, delay announcement.
The train RJ number 1022, operated by RegioJet from Przemyśl, Lublin, arriving at 06:37, is delayed by 480 minutes. The delay may change. Prosím pozor. Vlak RG číslo 1002 dopravce RegioJet ze stanice Opava Východ s příjezdem 9 hodin 7 minut z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek nejede. Vlak Intercity. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 677 linky S20 dopravce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží s příjezdem v 9 hodin 12 minut bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 459 linky S5 dopravce České dráhy ze stanice Zürich Hauptbahnhof s příjezdem v 9 hodin 24 minut bude o 90 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 459 service EX5 operated by České dráhy from Zürich Hauptbahnhof arriving at 09:24 is delayed by 90 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 677 linky R20 dopravce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží s příjezdem v 9 hodin 12 minut bude o 50 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Prosím pozor, vlak Intercity číslo 546 linky X1 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem v 9 hodin 40 minut z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek nejede. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 932 linky R10 dopravce České dráhy ze stanice Trutnov hlavní nádraží s příjezdem v 9 hodin 43 minut bude o 70 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Prosím pozor, vlak Eurocity číslo 459 linky X5 dopravce České dráhy ze stanice Zürich Hauptbahnhof s příjezdem v 9 hodin 24 minut z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek nejede. Prosím pozor, vlak Intercity číslo 546 linky X1 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem v 9 hodin 40 minut z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek nejede. Prosím pozor, vlak RG číslo 1005 dopravce RegioJet do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Havířov s odjezdem v 9 hodin 50 minut z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek nejede. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 677 linky R20 dopravce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží s příjezdem v 9 hodin 12 minut bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 932 linky R10 dopravce České dráhy ze stanice Trutnov hlavní nádraží s příjezdem v 9 hodin 43 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z
důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 988, linky R9, dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem v 10:00 bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1024, dopravce RegioJet ze stanice Bohumín s příjezdem v 10:07 bude o 120 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1024 operated by RegioJet from Bohemian arriving at 10:07 is delayed by 120 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 726, linky R17, dopravce České dráhy ze stanice České železnice s příjezdem v 10:10 bude o 45 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 282, linky X3, dopravce České dráhy ze stanice Nové Zámky s příjezdem v 10:11 bude o 120 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu pozdního příjezdu z dráhy jiného provozovatele. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 282, service EX3, operated by České dráhy from Nové Zámky, arriving at 10:11, is delayed by 120 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 677, linky F20, dopravce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží s příjezdem v 9:12 bude o 70 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře.